Ahoj, dámy a pánové, děti všeho druhého tady, vítejte na kanálu Výšce, já se jmenuji Epsilon a dnes tu pro vás mám další díl ze hry Pokémon Stadium Gym Leader Castle. A dneska jdeme na rivala, bude to konečný, nemyslím tím poslední díl, sice jsem řekl konečný, ale nemyslím poslední. Protože čekám takových ještě 5 dílů z téhle série, nebudeme se od toho tak rychle dostávat. Takže jo, ale dneska tady mám rivala, který má Pokémony různých typů, takže to nebude tak jednoduché porazit. Jak vidíte, má Exekutora, Slowbro'a, Ninetales, Clefable, Electabuzz a Pinsira. Jaký tým se vezmeme? Samozřejmě náš oblíbený tým. Dva krále, Rengara, nejlepšího ohnivého Pokémona, jakého jsem si já. Eps, mohl zvolit. Exekutora, s ním všechno bavíme. A Raiče, které zabilo Sabrinu. Sabrina žije, nevolíte policii. Tak jo. A my. Teď podíváme, co tam má. Promyslíme se, co vezmeme, protože tím, jak nemá jednorodní Pokémony, tak tam nejde prostě poslat jeden typ, aby ho vymetl. Takže jo, já se asi rozhodnu. Uložím si to radši pořádně, nejsem si jistý, jestli jsem s tou kládal, kdyby jsem to promazal, ať se nic nestane, ty musím dělat celou elitní čtyřku zpátky. Takže jo, za chvíli jsem zpět. Tak jsem zpět a rozhodl jsem se o jedné věci. Že vám ty Pokémony neukážu, bude to pro vás takový lehčí překvápko a uvidíte sami, co tam bude. Takže tam dáme. Tebe? Tebe? A tebe. Doufám, že jsi to klikl dobře, protože jestli mi tam padne ten druhý, tak se nasedu. Tak jo, finální bitva, jdem řádit. Jak bysme měli jinak začít než králem? Woo! Tak jo. Clefable, to není dobrý, to není dobrý, to není vůbec dobrý. Ale máme to plně pod kontrolou. Ona totiž mě může zabít na jednu ránu. Pojď chlapče, já v tebe věřím, jsi můj král. Double kick! Pošli do haj... Krit! A ještě super efektiv. Jestli mě zabije na jednu ranu, tak jsme vyhráli. Oh shit! Shit! Ne! Dobrý, neumřel. Dobře, králi, jsi můj chlapec, že chlapče, jsi chlapec. Fuj, to zvládáme, pojď. Double kick! Ne, ona nechcipla! Ne, to nemůžeš, kolik mi ubral předtím, 84, takže čistě, hypoteticky bych měl přičíst jedním životem. Dobře, zabila jsi mi krále, myslíš, že jsi štipná? Jo, ten už tam není. Tenhle tam bude, fajn! Tak jo, běž, nejlepší oni Pokémon, kterého jsem si já, Epsi mohl zvolit. Fuj, to bylo dlouho slovo. Uf, tak jo, mám strach, že použije Thunder, takže radši dám Dick. Dick s velkým cekem. Chlapče, podrabej se, musíme ji zabít, musíme něco vymyslet. Třeba to být hodně, o, Blizzard, to mohlo bolet. Dále bych vám chtěl poděkovat za 400 odběratů, dneska ráno jsem přišel k tomu počítači a BOOM, 403 a já jenom, what? Za noci vás přidalo 5 nádherný lidí, fakt, jste fakt úžasný. Věc jsem zavolal Getovi, Get dneska přijede a natočil nám nějaký nový speciál za 400. A máme ještě plánu jedno video natočit, nevím, jestli to povede, protože mám teďka dost předtočených videí a nechci, aby se to podělalo. Slowbro. Co budeme dělat? Vidíme ho. Ne, to dáme. Mám dobrýho Pokémona, že jo? Zuru do oblak! Zuru dolů, teda dolů z huru, nebo něco takového. Surf. Jestli jsi drfí, protože ten surf je docela velký, jo? A vedle. A to bude v té lávě, to bylo docela funny. Která to bude asi bolet. Použij fly! I believe I can... Shit. Surf. To není dobrý. Asi Charizarda stáhne, protože takhle ho zabijel. Charizard stačí. Musím něco vymyslet, protože tohle bude bolet. Zabavím všecko, exekutore. A to ani se mi furt otevírají dveře, mě to strašně děsí. A to jsi věděl jak, že tam pošlu listový. Jo, vlastně já jsem taky, oh yeah, it's ass kicking time, bitch, oh yeah. Právě bochli dveře, doufám, že to bylo v tom videu strašně slyšet, protože teď jde nějaký kurva traktor. Proč tady musí po našem... Když tady jezdí traktorem, tak věc, no, prostě, no, no, no. Psychy, Borče,
Já nevím, jestli to plně uvědomuješ, ale předtím jsi mi neubral nic a ty jsi mi ubral 20. Počkat, předtím mi neubral nic, what the fuck, Kigen? Megadrain, pošli ho do pekel. Jestli tam nebude mít Ninetalesa, tak jsme v pohodě. Jo, ubral mi, já jsem si to rohýloval, oh my god, FC3, blbej. Sorry. Tak uvidíme, co tam bude mít poslední. Nejistě by bylo, kdyby tam měl, Pincera? Ne, co tam měl ještě? Aha! To bude docela funny, jak to tak vidím. Lexet! Pojď do něj, chlapče! Jak to je s tím vyhnul Toxic? Jsme prdeli, musíme to. Musíme ho nejdřív... Co s ním udělat? Eggbomba, ukáž? Co by to s tebou udělalo? Budeš mít průjem nebo ne? Oh, double edge. The fuck? Dobrý. Zajímavý dva stejný poké... Oh, tu máš! Ty svině! Eggbomba! Eggman Hudder! To byl oheň, to měl zapálit, měl hoře. Oh. Ty hry jsou tak nerealistický, to je strašný. Musíme strefit Lexerem, aby to mělo čerizát lehčí, protože on není zas tak... Double edge, Zajímavý, dva listový pokémoni a ubírají si normálním autokama. Ha, to je funny. Haha, fuck that's fun. Už to zkoušet nebudu. Teď se můžete všimnout, je to napad, takže už to zkoušet pak nebudu. Dáme eggbombu, jestli se netrfíme, tak to byla chyba a prostě budu to litovat. A double edge, super. Vydrž exekutore, ne ty, ten druhej. Jo! Ještě jsme neskončili. Ještě ne, chvíli, takových 10 minut. Uf. Pojď, sejmi ho! Trif ho, prosím. Jo! Tu máš! Prosím, neumírej ještě. Tak nic. Je čas na mého nejlepšího ohnivého Pokémona proti exekutorovi. Charizard, je to teďka celý na tobě, nesmíš to podělat. Fakt, je to na tobě, chlapče. Charizard. Můj první Pokémone. Doufám, že je můj poslední. Je to teďka celý na tobě. Charizarde, leď, zůru do oblak! Double edge. Jestli to dáš až do vzduchu, tak seš fakt dobrý. Já bych se postaral, kdyby udělal salto, udělal dvojitý kop a skupil mě důle, abych se asi zbláznil, ale to je jedno. Charizarde, pojď. Fly, pošli ho do pekel! Woohoo! Dali jsme rivala, porazili jsme celý Gym Leader Castle! Slyšte jste, jak to řekl teďka ten borec, nebo nádherný? O, poslechneme si teďka hudbu, vítěznou. Nádhera. Jsme to fakt vyhráli. Final battle clear. Nic. Gym Leader Castle, clear! Woo! Král. Nejlepší ohnivý Pokémon, kterého jsem si já, Epsmo odvolit. Exekutor. S ním všechno dobře. Rengar, který furt neumí uspávat hypnozou. Druhý král, Seekingu. A Rajček, který zabil Sabrinu, ale Sabrinu to nebude. Dámy a pánové, děti show druhý avataři. Porazili jsme Gym Leader Castle. Pokémon present. What the fuck? Co to je? Mami, já se bojím. Wow, velký pokeball. Oh, Omanit! Je, dostali jsme Omanita. Takže jo, dámy a pánové, díky všeho druhu. Porazili jsme Gym Leader Castle. Wow, to je... Wow! A zebral nám to takových 5 minut ani ne. Tak vám aspoň řeknu, co bude konat dál. S touhletou sérií rozhodně neskončím, protože Pokémoni mě samozřejmě baví a je to jedna z nejlepších sérií, kterou jsem zatím na... No ještě asi je dobrý. No to je jedno. Tak či onak, ještě čekám, že pojedu. Ukážu vám nějaký minihry. To je baky, to je nic. Takže se pak podíváme jenom do stadionu. Jak se můžete podívat, tady jsou kapy. A já bych aspoň od každého chtěl jeden vyhrát. Takže jeden Poké Cup, jeden Petit Cup, jeden Prey Cup, jeden Pika Cup. Takže to budou tak ještě 4 díly.
Teda napište do komentářů, jestli to vůbec chcete, protože to bude takový zdlouha bitvy a nebude to proti živým lídrům, bude to spíš jenom proti takovým těm leváckým trenérům, takže nemusí to být až tolik zajímavý, ale napište, jestli to chcete. Dál, strašně moc bych vám chtěl všem poděkovat za podporu, kterou jste fakt psali do komentářů a lajkama na moje předešlý videa. Je vidět, že Pokémoni vás fakt baví, že jste Pokémoniaci jak já. To není špatné, to není urážka, budete to prostě, je to dobře. Takže bych vám moc chtěl poděkovat, jste úžasní, budete úžasní, buďte úžasní. Dál, za chvíli přijde Get, natočím pro vás videa. Příštím díle skáme z tohohle, Dominating Bot Lane brzo vyjde, už čekáme další, možná vezmeme pár nových členů. Tím bych vás chtěl, vás navádat, ano tebe, jako to si, ano myslím, neukazuj na sebe, tak myslím tebe, říkám tebe. Jestli byste se nechtěli přidat k nám do naší Dominating Bot Lane, protože hledáme nějaký lidi, aby jsme to nemuseli trolit sami a feedovat. Dělám srandu. Je blbý, že ti lidi, se kterými hrajeme, většinou nám zeberou třeba bot, takže pak je horší se tam dostávat, musíme instalovat, musíme psát prostě. Teda, musíme jim rozmluvit, no to je jedno. Takže když by vás bylo víc, tak bychom se mohli domluvit na line předtím a nemuseli bychom se zbytečně hádat. No, to je tak všecko. Za Pixelmony se omlouváme. Zrušili server, nevíme co s tím, teďka s Getem hledáme novej, slyšeli jsme Pokémon Titan, Pokémon ještě jeden tam byl. Doporučovali jste i nás fakt hodně, jsem rád, že když jsme se ptali, tak jste odpověděli. A to je tak ode mě všechno, takže já se jmenuji Epsilon, vy jste byli na kanálu, vy jste z E. Tohle bylo Pokémon Stadium, Gym, Leader, Castle, porazili jsme Livala, takže uvidíme se u dalšího dílu, takže ahoj!